Nazdar, vítám vás u dnešního videjka a dneska si ukážeme nějaký ty arénky, protože už dlouho tady nebyl tryhard. Ukážeme se, jak jsem se probojovával do Champion Divize, takže vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, pohodlně se usaďte, že nakupujete skiny pod mým kódem. Pokud byste měli zájem o můj limitovaný merch, tak první odkaz dole pod videem a já to nebudu dál obkecávat, jdem na video. Takže ty chceš spam metu, no, tak ji máš mít, vole. Týpeče chtěl spamovat SMGčkem, tak jsem mu ukázal, co je spamovací zbraň. Jsem se lek, ty vole, já se tak lek. To až uvidíš v tom videu, pač tohle bude dobrá hra, cítím. What the hell, kamo, já ho absolutně neviděl. Ty vole, kolik jich má? Another one. Hej, kámo! What the f... Kámo, mám lepší land jak ona. Jestli sem spadnu a nebude tam bedna a ona mě zabije. Jo, dobrý. Tam mě přišla nesmrtelná, kámo. Kamo, kolik má? Co? Jedená zápa, kámo, jako já vám nevím, ale tohle se mi nestává ani v turnajích, prostě. Špinavec. Tyhle samý pumpy mi padaj. Ještě by to chtělo, možná místo tý sniperky, přesně stejně nic netrefím, nějaký shockwavy. Let's go. Stačilo se o ně říct. Chudák, tohle týpka mi je líto. Jestli ten týpek bude nahoře, tak mu tam mrsknu tu dancing bombu. A jestli vyjde tady, tak mu mrsknu v kleči bombu z pumpy. Obojí bude mega bolestivý. 2 hours later. Kam odletěl? Let's go! Finally! 170, kámo. Já mu dal z dálky za 170, ještě větší než když jsem klečel a měl jsem zamířeno na něj. Ta pumpa je divná, kámo. Ta pumpa si dává damage, jak chce, mi přijde. Protože předtím jsem byl v čupu, fakt jsem mířil. On byl jako v kleči, takže ještě menší jako hitboxy měl. A dal jsem mu za kolik? 120? Pak jednou za 36 tím augem. A pak když jsem to editnul, tak 170. Nesmysl, kámo, ten damage druhý.
Mám tě přečtenýho jak knihu, hochu. Jak knihu. Kama, nemám aim? Kam oni vůbec po sobě nestřílej. Je to jedna v jedna. Ok. Konečně. Finally. A krásně jsme to zaokrouhlili na 5061. Ok, přátelé. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak budu moc rád, když zanecháte na tomhle videu like. Odběr se zvonečkem a vám neunikla žádná nová videjka, protože teď vydáváme 2 videa denně a vždycky 100% jedno. Fortnite, nebojte se, neochudím vás o Fortnite a nějaký druhořadý videjko. Takže tam hoďte určitě odběr a ten zvoneček, ať vám to vždycky přijde oznámení, že vyšlo video. Dík, že jste tady to video dokoukali až sem, dík, že nakupujete skiny pod mým kódem, děkuju, že nakupujete můj limitovaný merch, pokud jste to ještě nestihli a měli byste zájem, tak první odkaz dole pod videem a to bude pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, čau čau.